Jeden festival. Já bych asi taky jela, buď na Tomorrowland, nebo na Coachellu, protože to je prostě největší park. Nebo bych jela na Ibizu, ale prostě Tomorrowland asi tam bych určitě jela. Takže jaký je tvůj nejneoblíbenější youtuber? Kolik jich znáš třeba? Kolik jich znám? BuzzFeed, Dona Phila. Moje intervence. Ano, toho týpka, co sleduju na anime, který nevím, jak se jmenuje. Aha, dobře. To je všechno. Fajn. Nemám nejoblíbenější youtubera. Proč? Protože je neznám. Ano. Fakt krásný. Kam bys nikdy nejela? Já asi taky jako nemám zemi, kam bych nikdy nejela. Dobře. To byla hodně inteligentní otázka. Já bych jako chtěla navštívit asi úplně všechno, no, tak no nějak jakoby ze zvědavosti, i kdyby tam bylo nějaký riziko, tak mě by to prostě zajímalo. Pojedeme na Krym. Ano. Nebo po týpce pojedeme na Krym. Dobře, teď ty. Očko nebo Očko Express? Aha, Express. Protože víš, koho dám na Očku? Víš, koho dám na Očku? Express. Jo, 1 milion, komu bys ho dala? Já bych ho asi rozdělila na půl zvířatům a na půl lidem. do nějakých útulků a takovýhle. A nějakým prostě organizacím, které třeba pomáhají bezdomovcům nebo takhle, aby to bylo takový krásný. Kam bych? Super, jo. OK. Já se ptám. Jo, ty se ptáš. Jela bys radši na festival nebo na koncert? No tak u mě je to složitější. Záleží na tom, kdo by byl na festivalu a kdo by byl na koncertě. Ale kdybych si měla vybrat mezi koncertem jednoho člověka a mezi koncertem člověka, který by byl na festivalu a nikdo jiný by mě tam nezajímal, tak bych jel na koncert, protože je to prostě fyzicky pohodlnější, ano. Asi tak. Teď já pozměním tvoji otázku a zeptám se tě, jestli rok bez YouTube nebo rok bez ty jsi zlá. To spolu souvisí všechno. To je jedno. Anime s tím taky souvisí. Jako kdybych asi četla mangu. Asi Ježíši Kriste. Asi bez YouTube. Fakt? Ne, to je úplně strašně zlý. Vidíš? A mě to provádíš, umři hned. Asi bez YouTube kanon. Ty jo, teď jsi mě fakt překvapila. Jsem šokovaná. Takže já taky, nebo bych, nevím, jestli to mám změnit. Bastille nebo Everything. Tvoje nejoblíbenější kapely 2, nemůžeš si vybrat, prostě jsou obě tak dobrý, že nevíš. Jo, no ty, ježiš. Spíš to znáš od Everything a co znáš od Bastille. Od Bastille znám Pompeii a to je skvělá a zbytek je jedno velký a tak. A Everything je jedno velký a tak. Takže to je opravdu těžká volba, proč ješ Bastille, ano. Dobře. Já nevím, jestli máš ráda Ermina. Takže se tě zeptám. Martin Garrix nebo Avicii? Avicii asi. A od Aviciiho znám víc písniček a přijde mi takovej víc dospělejší než Martin Garrix. Tvůj pes dělá zajímavý věci. A za chvilku, až spadne do té díry, tak bude po zajímavých věcech a bude brečet. Pojďme! Ne, nepojďme, já se vyfotím. Ne, ty nech ho. On mi utíká. Počkej. Ne, on se otočí. Fakt cool. Tam nechovali šuky. Dobře, kdo se ptá teď? Ty, ne? Jo. Hraný film nebo anime? To je otázka velice zajímavá za 100 000. Tak. Jaký je tvoje vysněný povolání? Kdybych se měla vybrat jednu věc, co bych chtěla dělat, tak to bude...
Ježišmarja, já vůbec nevím, co bych chtěla dělat. Já bych chtěla dělat nějakou pohodovou práci se zvířatama. Nevím co, ale něco pohodového. A žádný takový povolání, který nikdy nemůžeš dělat, nemáš? Ne. Mně stačí to. Dobře, tak jdeme dál. Měj průkopnější sny. Já. Ve kterém městě by si chtěla bydlet? Překvapivě. Ano. Ale jako byla by to tvrdá bitva mezi Londýnem a Tokiem. Tvrdá. A ještě Soul by jako přišel do hry pravděpodobně. To jako oj. Ale stejně by asi vyhrál Tokio. A nebo Tokio, Kyoto, Soul a Londýn. A to fakt jako nevím. No nevím, prostě někde takhle. A někdo z těch 4 by to určitě bylo. Takže asi tak. Jo. Jakou bys na sobě zmínila věc? Asi, abych byla méně žárlivá, s čímž je spojeno, abych nebyla tak sobecká. Ne, asi sobecká. Ne, to ne, prostě hodím. Ne, asi to, tak ne. Tak, ne, tak já jsem asi fakt super sobecká a nepřijde tak mi, že ty jsi abych nebyla žárlivá, to je jasná věc. Takže to bych Žádný nezměnila. Ne. Ty jsi zlá. Ty. Jo, veterán nebo supersport? Já nevím. Asi super sport. Jako, je to těžký, ale protože veteráni jsou nádherní a úžasný a boží. Ale víš, to super sport prostě. Super sport. Takže, zpátky v čase nebo do budoucnosti? Do budoucnosti. Špader. Tak ty. Linkovaný, kostičkovaný nebo čistý papír? Tvrdá bitva mezi linkovaným a čistým. Ale asi čistý. Jsi taky umělec. To už jsme si všimli, ale jsi umělec. Ne. Jo. Někdo na 60 minut. Aha. Já bych asi chtěla potkat zpěváka z 21 Pilots. A na co by se zeptal? Protože bych se s ní chtěla bavit o životě. Protože je to podle mě strašně chytrý člověk, se kterým bych se chtěla bavit. To je opravdu krásné. 60, vím, zasáhlo mi to u srdce. Dobře, no. Další. Jak by vypadaly tvoje vysnění prázdniny? Moje vysnění prázdniny by vypadaly jako jedna obrovská party. Jenom s lidma, který mám ráda. Někde hodně daleko v zahraničí. Takhle by to vypadalo. To by bylo tak krásný. Dobře. Bez zeleniny nebo bez sýra? Bez sýra. Pokud bych si měla vybrat jako mezi tím, tak asi bez sýra. Jako cože prostě. Tak a poslední otázka. Kam bys chtěla cestovat v čase? No. Já bych chtěla cestovat v čase do 50. let a prožít si od 50. do 90. celou tu éru. Protože prostě to byly nejstylovější, To by bylo nejstylovější léta, úplně nejvíc, takže to úplně a fest bych úplně byla mezi návrhářem a hrozně moc se oblíká do dnešním, že to bylo tak cool a úplně všude bych byla, tak to bych udělala. Jo. Samozřejmě do Ameriky to dá rozum kam jinam, ale nebo do Japonska. Překvapivě. OK, takže to je všechno. Bylo to hodně zábavné. Ano, aspoň ano, pro nás. bylo Bylo zábavné. Zábavné a poučné. Ano. Vím, čím tě budu vydírat. Ano. A vím, čím tě budu buzerovat. Super, jo, to je přesně to, co jsme se naučili tady Ano, z toho videa. to je velmi poučné a velmi přínosné a velmi úžasné. Tak. Takže se mějte krásně a skládejte básně a tak. A možná, že se někdy uvidíme třeba, no, to poznáme.